při projíždění nabídkama mě zaujal tenhle ten kousek od firmy Hawk. A to nejen tím, v první řadě designem, protože je tady ta kombinace barev. On se dělá teda ve více barvách, dokonce i černý, i s černěným ostřím. Ale hlavní věc je čepel z A2. A2 je v USA velice populární, ono většina čepelí, které jsou z téhle oceli, tak vyrábí firma Bark River. Tady si nejsem jistý, jestli tu čepel dělali právě v Bark Riveru, ale A2 to je nástrojovka. No a pak ten dvoubarevný design a kojotí s černou vypadá moc dobře. A to jsem ještě netušil, že to je takovej kompaktní, praktický nůž s velmi také kompaktním a šikovným pouzdrem. Takový pěkný balíček, útlej. Pouzdro je oboustranný, to je taky velice sympatický, takže mysleli i na leváky nebo na jiný umístění toho nože na výstroji, než je obvykle zvykem. No, tady jsou i nějaký mole loky. Velmi sympatický nůž od této firmy, poměrně nečekaný.